Takže ahoj lidi, zdraví já Snaty a dnes jsem tu u takového divného pečopového videa. Dnes to budu hrát simíky, ale budu mluvit jakoby s pečopákem. Že myslím, že takto simíci dají hrát. No, tak kdybyste chtěli takovéhle videa často, že bych mluvila za pečopáka, kdybych ho i takhle přiblížila a že bych hrála přitom i hru, protože několik lidí je nebaví jenom koukat na příběh pečopáků a baví je jenom hraní her, tak jsem je chtěla potěšit. Už mám i stáhnutý Steam, tohle přeskočíme, vidíte, že to mám fakt ty simíky 3. Mám i 2, kdybyste chtěli. A tak mi pište do komentářů, jestli chcete takovýhle gamingy dál, ale než se mi to tady načte, tak musím počkat. Čiže ono se mi to samozřejmě seklo. A grafika nebude tak dobrá moc. No, už to jede, skoro. Tak. Vám ukážu ukázku a zapnu zvuk. Tak. To je tak hustý. To byla krásná ukázka. Takže teď jsem na chvilku vypla zvuk, už to mám střihlý, jsem to střihla teďka. Tady vidíte deformy rodinu duchů, za to bohužel nebudeme hrát. My si totiž vytvoříme úplně novou rodinu, takže dáme nová hra. A asi si dám tady Sanet Valley. Trošku postavím. Tak Sanet. Jo, pokračuje bez přihlášení, ano. Tohle je když tak povolání snů. Já bych asi nechtěla odpalovat věci do vzduchu. To by se ani pečopok nelíbilo. Právě trošku jak green screen. Najít vrak auta. Zaostří. Najít stará vodárna. Hezký. No, teď to zase střihnu. Jej, tak už to máme zase. No a můžeme teda jít na vytvoření simíku. Já už to mám, myslím, ne, nemám. No, vytvořit simíky. A teď jdu zase k pečopovi. No, teďkon vymýšlím nový díl Chci zapomenout. Kdybyste se ptali, jak to dopadlo s tím táborem, tak už to v té škole bylo hnedka po tom táboře. Nenašla si tam kámoše, nic se tam nového nestalo a už to tady máme, hele. No, tak to budu já. Tohle asi nejsem já. No ale zkusím vám tady nějak popsat, jak vypadám. Nemám teda blondu vlasy, určitě mám je hnědý a třeba jednou za 100 odběratel se odhalím, tak. No, jmenuji se Naty.
to s tím tabletem špatně natáčí, já ještě nemám kameru tady na ten počítač. To natáčím mezi tím takhle. Příjmení, dám si nějaký random, če nechci, abyste věděli moje příjmení, ani nevím proč, jenom sestra mi to řekla, že nesmím nikdo vědět moje příjmení, tak si dám třeba Trend, jako mázový Trend. Jej. Trend. Tak, mám mladýho, dospělýho. Tohle by bylo moje vystění těla. Ale nevypadám určitě takhle. Vypadám nějak takhle. Jak řekla. Nějak středně prostě. Ale ne, nechám to takhle. Svaly, no mám tak z půlky. No jsem vyhubla. Docela tělo, nevím. Podle ruky to můžete poznat, že jsem docela vyhubla, ale to na videu není vidět, protože to máte blízko. Tohle nebudu komentovat, jdeme dál, či je mi to něco vážně uchylného. Vlasy. Vlasy mám dlouhý, nemám je rozhodně takhle. Ten obličej, nemám materský znamínko. Jo, tady ty výučesy můžou být ke každému oblečení, to jsem četla několikrát. No, takže já mu asi... Dělej. Ne, takovýhle určitě ne. Tam štve to znamínko. A navíc se tady snažím nemluvit prostě. To mi moc nejde. No tak takovýhle mám vlastně, protože já mám ostříhaný teďka, takhle. Ale mám tady ofinu, jako to vám napovídám. Ještě tady to není žádný znamínko, tohle to je jenom špína na počítači. Ještě, že tady můžu ukazovat prstem a všechno. No, obočí bych nechala. Je barva vlasů. Já jsem blbec. Barva vlasů. Ne? Tady není nikdy pořádná hněda. No dobře, tohle nemám, ale dobře, nejsou tam hezčí hnědý vlasy. No, takže tady tak, mateřské. Tak, nemám žádný mateřský znamínko. To nechám. Oči. Kdybych taky nechala. Nos. No takhle asi nějak. Tetování nemám. A oděv. Tak to záleží. Takže oděv bych si dala. Já nevím. Kalhoty. Boty. A určitě to nedělám podle pravdy, protože dělám jen tak simínku prostě. To to seká. Tak. Slavnostní. Teď něco jenom tady. Rychle vybroučení, už bolí ruka. Docela. Kdybych já nebyla tak blbá a za ty peníze, co mám, si koupila kameru, ne. Já si musím kupovat pečováky. No. Kdybyste nevěděli, moje nejoblíbenější barva, tohle vypadá jak tyrkysová, ale je to zelená.
je světlozelená. A miluju vlky. Proto taky mám psa jako svýho pečopáka, tak když ho mluvím. A ještě králíka. No. A tady tu kočku, tu jsem včera dostala. A říkám jí Zoe. A ještě, počkat, já vám ukážu, co jsem ještě dostala, takovýhle lachtana. Takového to lachtánka, říkám mu, sice vypadá jako holka očima, ale říkám mu René. Jsou a René, to kámoši, nespolu chodí. No. Teď jsem si mezi tím, co jsem tady byla, jsem si dala jednou podprsní. No. Třeba tohle, já nevím. Dál. Čekat, tak to si obarvím. Super. Tak. Toto též obarvím. Na tmavě zelenou nemám moc rád. Tak. Plavky. Plavky. Tak, jaké budou plavky? No tak, celkové moc ne... hodně nosím celkový, ale moc si nemusím. Třeba tyhle si dám. A nemám v oblibě černou. Brýle taky nechám, mě to jednou úplně. Vím sice, jak se sundávají, akorát, že já si je chci. Tohle nenosím tohle. Než tak se omluvám, ale já budu používat cheaty v simíkách. Přidat vlastnosti. Dobře. Já jsem charismatická, myslím. Ale jsem hodně přátelská, protože si s hodně lidma to... Jsem tak z poloviny hodná, takže to tam dám. Flirtující určitě nejsem. Jako malá jsem byla strašná kleptománka, že něco ukradnete. A já jsem prostě šla do školky a třeba jsem něco ukradla, akorát, že jsem to vždycky vrátila. A nikdo na to nepřišel. Ach jo. No, štěstí moc nemám. Mám ráda děti. Jsem hodně nepatřičná. Že třeba od kamarádky Anetky jsem dostala takový tykadla vánoční a potom jsem si je vzala do restaurace na tátovy nározky. Jsem určitě nepopulárná, ale jsem přátelská a jsem rodinný typ. Samý špatný vlastnosti. Si dám tohle, to je tak nejklasičtější u těch simíkách. Nemám ráda oranžovou, ale mám ji jakoby ráda mezi barvama. Ale nemám ji nejoblíbenější, takže Indie, pop, vlastně hudba. Stejky sice mám ráda, ale víc mám ráda hamburče. Teď už si pustím ten zvuk. Rips on you. No, Pardon, že to vypínám, ale až třeba budeme stavit dům, tak si to zapnu, nebo až budeme konečně hrát. No, dneska ten díl bude jenom vytvořit simíka, takže já jsem tady Beran, ano. A tím zakončíme dnešní díl. Takže měj se ještě vám ukážu semínku, vidíte trend, dám tohle. A hnedka jdu točit další díl, tak se těšte.